ale když se tam rozbrečíme, já jsem fakt jistě. To je právě jenom o tom, kam to prostě zvládne. To je kvůli tobě. Já vím. Ne, jako fakt je to potom úžasný pocit, ale říkám, nejhorší je se tam postavit. Jako pak už to skočení, tak jako to už... To je blízko, víš? To jdeš na úplně hned. To je ono. Jenom mě se ještě nečekala, že... Postav ještě jednou, postav ještě jednou. Ještě tam máš dva? Já jsem vám ještě nečekala, jako, že to bude tak Když si pluský. ruku jinám, ať si tam můžeš nadspadnout, jo? Takhle, to si dáš. A pojď, zvedej. Ty vydejchám, jo. Ty odkud to znám? Vůbec nebála. Tak, paráda. To dáš i bez držení. No to jste určitě dělali někde, ne? No. Jo, ale ne, že metrech na vrat. To je hodně adrenalinový tohle. Ale je to hustý. Tak hlavně nohy pracujou taky, jo? Jo. Ty se u mě na to vykašlali, no.